Tak já mám to štěstí, že jsem byla pozvaná už několikrát, tak já vím, co mě tady čeká. Já se na Honzu strašně těším, protože si ho neskutečně vážím. Je to jeden z mých oblíbených hrdinů. Já nevím, jestli to dělá tak jako já, tak se asi tak podívá, co píše bulvár. Ne. Určitě ne. A nemám, a vlastně to jsem ráda, já mám ráda spontánní rozhovor. Nikdy se na něj nepřipravuju a nechci vědět a znát otázky předem, protože pak je to takový jako živý. Takže těším se. Jsem zvědavá, jestli ho vůbec něco zajímá. Samozřejmě, že mě strašně zajímá, jak se má, jak zvládá. Tady to docela zajímavý. Ne vždycky rozchechtaný období. A jestli mě rád vidí. Ale to poznám na něm, až ho uvidím. Já mám trému vždycky. Ale je to prostě proto, protože nejsem ze sebe nějak jako kornačena. Já vždycky se snažím přistupovat na to jeviště tak, abych nesklamala ty lidi, kteří přišli a kteří mě chtějí vidět, aby jako se odnesli to, pro co si přijdou. A třeba dneska se budu strašně snažit, aby nelitoval Honza toho, že si mě sem pozval. Já říkám Honza, ale my si samozřejmě vykáme. Takže pan Kraus. No. Děkuju a přeju. Já děkuju za pozvání.